dlouho ve vězení? Já jsem Marco Polo. V dětství jsem strávil v Benátkách. Už jako malého měla kalící cesty a daleké kraje. Když mi bylo 17 let, můj otec s mým strýcem se rozhodli, že mě vezmou na dvůr Chána Kublaje. Cesta nám trvala déle než 3,5 roku. Cestovali jsme s karavanou na velbloudech i osle. Když jsme přijeli k Kuškovi, Veliký Chán Kublaj, vnuk slavného Čingistána. Křesťanství kupci Mateo a Nikolo Polové. Vítejte, drazí přátelé z Benátek. Jaká byla cesta? Cesta byla dost dlouhá, ale jsme šťastní, že už jsme tady. Přinesli jsme vám dary z naší země. Děkuji vám za vaše vzácné dary. Ani vy dnes neodejdete s prázdnou. Mé manželky vás obdarují nejjemnějším hedvábím. Přírodní neboli pravé hedvábí je tvořeno vymíšky žláz bolce Morušového. Vynalezení výroby hedvábí obsadá legenda. Vypráví se, že jistý Chuan Tík požádal svou ženu, aby zjistila, kdo škodí jeho Morušovu jídlu. To má chán tolik manželek? Ano má a všichni mají dvorní dámy a dvory. Kublaj Chán tvoří také i 7 konkubí. Jere si tady tam. Polo ve vězení. A co se stal na dlouhá léta chánovým vyslancem? Domů, do Benátek, jsem se vrátil až za dlouhou dobu. V Janově jsem upadl do vězení. Do zajetí. A tak se krátím čas tím, že dnes, tady, ve vězení, povídám svůj životopis svému spoluvězni Justinu Celovi Spíci. Ten poté vydá můj životopis jako životopis s názvem Milion.